A teď už dává dostivá komise pokyn startelce, startujte průmelu steeplechase z města Lysá nad Labem, steeplechase cross country první kategorie na 4200 metrů. A start, průmelá steeplechase z města Lysá nad Labem byla startována a na špici míří Vlahu, francouzská klista a zavede pole na první z 22 překážek. Eneas, favorit, zahajuje na druhé pozici. A je to tam hodně zhuštěné, vedle ní Ange d'Artel, také Prozoráž, Ocean Life, Corfu předposlední a koncové světlo zatím drží Stormy. Poměrně kompaktní pole a o vedení se přetahují Ange d'Artel a Hula Hoop. Teď už to bude tedy francouzský valach ve slovenských službách Ange d'Artel s Martin Sagánem, který stejně jako loni bude diktovat tempo. Hula Hoop sedle s Ondřejem Velkem se drží na blízké druhé pozici a za nimi třetí Eneas před Ocean Lifem, Princem Doráž, Corfu a Stormy na posilnou pozici. Tohle se přesouvá na sérii živých potů podél cílové roviny, odkud vás samozřejmě jezdci jako mě dobře uslyší, až je budete pozbuzovat. Až já tady neskočil úplně čistě, ale všechno dobře dopadlo a zavádí pole společně s Hula Hoop na triplý skok. Ange d'Artel a Hula Hoop, tedy hlava, dále Eneas, Prizoráž, Ocean, Life a Corfu. A za vašeho potlesku jako poslední bude zatáčet za lesích Stormy. Sedle se svým trenérem Martinem Liškou. Máme tedy za sebou opatrnou úvodní fázi, ale teď už je všechno podle předpokladů. Tempář Ange d'Artel, v jehož kariéře najdeme i dvě dokončení Grand Steeplechase de Paris, tedy největšího francouzského překážkového dostihu na závěrečné v Auteuil. Teď tedy při svém prvním startu po dlouhé odmlce diktuje tempo. Budou délky zpět za ním Hula Hoop, třetí Eneas usazený Lukášem Matuským, zatím skáče s přehledem čtvrtý Prizoráž. Ocean Life tam nemá úplně klidný dostih, to druhé se rukuje pátého místa vedení Corfu a dále ještě Stormy. Poměrně svižném tempu máme za sebou další sérii živých potů. Ange d'Artel s Martin Sagánem teď trošku těžší točení na levou ruku a irská lavice. Tam se občas protřídí. Tohle zdejší dostí všechno dobře opadlo, i když Prince Oráž a Stormy měli další problémy. Teď živý plot, který už půle zdolávalo jako zkušení skok a byl tam jeden pád. A svého jezdce ztratil Ocean Life, takže Marek Stromský už nepokračuje a hlavní vyzývatel obájce vítězí Eneasa už tedy mimo dosti. Mezitím přes skalu vodní příkop jdou stále hlava Ange d'Artel a Hula Hoop a to tady bylo hodně nepříjemné, volný Ocean Life bez jezdce tam velmi zatopil. První dvěma jezdcům ale snad všechno dobře dopadlo a teď si myslí, že se pole zase trošku rozdělí, rozptýlí, aby nešli tak blízko u sebe. A snad trochu natáhne krok, každopádně tedy Ocean Life předčasně skončil své účinkování v tomto dostihu. Ange d'Artel tedy teď vede poměrně po nějakých 5-6 délek před Hula Hoop. Na diagonále třetí Eneas, čtvrtý Corfu, dále Prizoráž a Stormy. Marek Strosky na nohou, takže oba aktéři, kteří už nepokračují, pak je dostihu, jsou v pořádku a točení na levou ruku a teď už se pomalu a jistě začínáme blížit do té rozhodující fáze. Ange d'Artel, za ním Eneas, třetí Hula Hoop, přes zahrádky dvojskok, všichni bez problémů a zbylí 6 aktérů, který míří do cíle za lesí, tam je čeká ještě anglický skok. Ange d'Artel, dvě délky před Eneasem, Lukáš Matuský už si hlídá špici, třetí Corfu, Jan Faltejsek také ve střehu, čtvrtý Bartoš na Prizoráž, takže všichni favorité a spolufavorité tam číhají blízko sebe, naproti rovinu, ale vybíhá stále jako první Ange d'Artel a teď už nastupuje Eneas. Tady většinou kratochvíl zapíná turbo a Matuský to dělá úplně stejně. Eneas se dostává před Ange d'Artel. Třetí pracuje Corfu, čtvrtý Prizoráž se snaží kontakt, za ním ještě Stormy a Hula Hoop už se ztrátou, ale
Elvina se odpoutával od Anžu Jartel o nějaké dvě délky. Korfu ještě z třetí místa by měl být vyzývatel nejlepších. Naopak Prince Rášu ztrácí prostor. Stormy rovněž pouze pro umístění. Mezitím byla zadržena Hula Hoop, takže do cíle se dostane pouze 5 traktérů. A v oběhu pro cíle rovné má Elvinas pohodlý náskok. Elvinas a Lukáš Matuský první. Za ním druhé pozice Anžu Jartel, kterého se dotírá Korfu se ve Faltejském. Do cíle roviny, ale nabíhá jako první Elvinas. Trošku tam vybočil, Anžu Jartel se snaží přiblížit, Korfu je blízko, ale Elvinas a Lukáš Matuský zatím mají všechno pod kontrolou a spěří za obhajobou loňského vítězství. Elvinas, Anžu Jartel, ale ještě ukáže, že bez druhého nástupová, Elvinas první, na druhém místě Anžu Jartel, třetí Korfu, čtvrtý Stormy a na pátém místě dorazí do cíle Prince Rush. Prosím pozor, kluk číslo 6 Anžu Jartel byl vybrán k antidopingové kontrole. Ještě neopakuji, kluk číslo 6 Anžu Jartel na antidopingovou kontrolu. Neoficiální pořadí. V sedmém dostihu zvítězil kluk číslo 1 Elvinas, druhý kluk číslo 6 Anžu Jartel, třetí číslo 3 Korfu, čtvrté místo číslo 4 Stormy a pátý kluk číslo 7 Prince Rush. Zatím je neoficiálně podle startových čísel 1, 6, 3, 4, 7.